Já vás vítám u 7. videa z hry Chasing Fiji. Dneska budeme zkoušet podzemí. A tak dneska to možná bude trošku kratší video, ale bude tam jako nějaká informačka, která jak kdyby to bude otázka a zároveň i informačka. Vy mi na to pak odpovíte do chatu, ale ještě asi radši myslím, že natáčím, ano, natáčím, dobrý, je to všechno v pohodě. Informačku teda o tím se zmíním až ke konci videa, protože teďkom bych to nerozebíral, nejdřív pohrajem a pak teda něco řekneme si. No, jak jsem říkal v minulém dílu, no tak my teda nakonec budeme mít jenom ty 4 postavičky největší, jako z toho důvodu, že ty zbylí, co jsou 30, no tak pak s nima budu něco dělat, to vám řeknu na konci videa, a jako z toho důvodu, že třeba mě chce někdo věnovat na natáčení postavičku většího levelu, no tak bych ho pak třeba i zveřejnil, a pak abych neměl třeba zbytečně moc účtu, no. Tak jo, my se vrhneme do hry. Jsme na světě 1 teda, kde máme toho vara. Dostali jsme teď houbu, takže možná dáme nějaký podzemí, uvidíme. Necháme si to běžet. Poprvé uvidíme, jak to dáváme. Kritik pěkný, ale jinak nic moc, no. Tak jsme zkusili. Pozor. Ještě blokuju. Aj, nevadí. Zkusíme za houbičku, přeskočíme. Ještě horší. Takže toho jak tak koukám nedávám. Už jsme už jsme 44, takže to jde celkem pěkně. A jdeme na jsme 22, když máme 50 a už nám padly 2 střepy, takže za chvíli budeme mít zrcadlo, což jsem fakt šťastný. Dáme podzemí a tady bychom teoreticky mohli dát 100 pro podzemí. Odemkli, teď jsme dostali klíč. Tak nedáme, začíná. No, takže teď je to teoreticky, kdybych přežil, tak možná jo. Jo, a kritik? No tak nic. Nevadí, příště, kdybychom začínali, tak určitě je dole. 11. Dáme quest. Ještě nám bliká pošta, tak se koukneme. Někdo mě zautočil, dobrý AC je. No, budu se teď věnovat hodně cechům, že bych šel do nějakých lepších, protože tyhle jsou jenom na prd, jsem se ani nedíval. No, každopádně my jdeme na svět 13, kde máme 128. Od posledního toho let's play jsme dali konečně kapišta, padl nám tenhle super epic, takže teoreticky máme takový krásný epiky už. A tyhle jsou vedlejší. Bliká nám cech, tak se podíváme. Cechu mě podzemí, tak se podíváme na sebe. Jeden dole. Šmejt. Druhý, já ještě aspoň ho krytnu, když začnu. Tak ani nezačnu. Ale to vyhrajeme, protože útočíme, přece by nedávali zakladateli útok na někoho, na koho nevyhrajeme. 313 zkušeností, pěkný. Přihlásíme se. Jinak rychle stoupám, vidíte, že už jsem 4. Byl jsem 2, když jsem přišel. Celkem fakt rychle. No, arénku nemůžeme, takže si dáme aspoň to podzemí. Teďkom je hustý, že prostě tady tohle zdávám líp. Já tady jak kdyby tohle zdávám líp, než tam to předtím, tak si ho zkusíme. Začínáme, to vím, ale teoreticky, no a je to pryč. Kdyby nám nedal kritik, tak jsme určitě vyhráli, ale teď nám dal ještě k tomu 2. Dívejte, kolik mu vemu kritikem. Víte, on je úplně v pohodě, akorát prostě předtím mě dal jenom 1 kritku, já mu 2 a pak mu zbylo tak málo, že jsem ale něco rozbil. Naštěstí jsem se udržel. Ale tenhle taky zachupadnu, takže úplně super.
Říká nám se, ještě podíváme, někdo daroval goldy. No, dáme si asi hospodu. Nic. Oh my god! Ty vado! Epic! Epic! Ty varo, tak máme epic, super! Ty varo, máme epic, sice tyhle už máme, ale jsou o 12 lepší na všechno. OK, takže aspoň máme epic na spláchnutí. Teda na spláchnutí, prostě ho hodíme do věc a budeme mít víc touhy. Tak tohle je síla, tyjo. Taková halus. To už jsem naposledy, když jsem dostal epic, tak to v hospodě. No tak by to byla kosa. A teď tyjo, další epic, krása. A to upozorňuji, že není epický víkend. Takže to se hodně divím, že mě padlo. Jo. Třeba mě ještě padne houbička, tak já to pak možná ještě střihnu a uvidím. No každopádně já se teď odhlásím. Přepnu na Semtexem. Je nám taky blíká hospoda, kde můžeme taky pod zemi. Tyjo, ale tak tenhle epic, ten byl opravdu hustý. To jsem vážně nečekal, že by jako mohl padnout epic, takhle zhaluzově. A třeba tady bude další epic. To už bych chtěl fakt moc. Tyjo, epic. To se málo kdy poštěstí. A máme tu podzemí, takže Gremlin ten už by měl jít dolů. Ten by, když mě nedá kritik, tak teoreticky jsem vyhrál. Kritik, já, ne. On mě dá, ne. Teď kdybych přežil, jo a teď kritik. Nevadí. Zkusíme to ještě jednou. Ale to pochybuji, už mě dal kritik. Takže nevadí, tohle jsme nevyhráli. Já se ještě rychle přesunu na ten druhý. Na tenhle hlavní. Jen tak jsem dal to kapištan, tak mě dal další level. Tyjo, ale já jsem celkem fakt šťastný za ten epic, co mě padl. Sice mohlo to být třeba, já nevím, helma nebo rukávky. Tenhle epic už bych taky potřeboval vyměnit, jenže já teď hraju na full epic a pak až budu full epic, tak to budu vyměňovat za jináčí epiky, takže... Ale kdyby mě padlo nebo nepadlo a už by tam byly 3krát lepší věci, než vám teď ty epiky, no tak to určitě vyměním. To by byla otázka času. No, já to teda teďkom střihnu a za chvíli budu zpět, pokud mě padne teda houbička, aby jsme si mohli zkusit ještě jeden pokus. Takže chviličku, čekej. OK, já jsem zpět. Houbička teda na týmhle nepadla, ale máme tady ty epické bodky, takže to je fakt hustý. Já tak jenom se podívám. Tyhle mají mnohem větší prdejnost a to jsou slabší, ale tak chápu. Já na to stejně teď kašlu, protože já to prodávat nebudu, to jde do hospody, ale já si pak budu muset tady ty boty očarovat, takže budu muset rychle našetřit nějak peníze. Když se máme hospodu, ještě větší chvíli by byl, kdyby jsme to tady, jak kdyby dostali epic. Další, ale to, prosím tě. To bych chtěl, ale asi moc ne. No, necháme tohle nic. Podíváme se semka ještě. Houbička taky nic, OK. Dáme si aspoň hospodu. Jinak je to fakt jako hustý ten epic, pořád z něho nemůžu. Taký štěstí už jsem fakt dlouho neměl. Tak jo, teďkom k té informačce. Jak dobře víte, no tak těch 4-5 postav, co byly 30 až mezi 30 až 40, no tak ty jsem teď jak kdyby vyřadil, ale mohl bych o ně pak třeba kdo by chtěl. Já vím, že ty postavičky jsou o ničem, jako, že to jsou malinký ty levely, nejsou to tak extra, ale pořád třeba kdo třeba s tím shakem začíná a nechce se mu expit, no tak ta 37 třeba co tam je jedna, co si pamatuju, no tak to má ušetřený, já nevím, třeba 10-20 dní podle toho, jestli je houbař nebo ne.
No tak to by mě napadlo, třeba za každých 10 odběratelů bych udělal o jednu postavu a až by došli, tak nevím, pak by třeba s tím byla pauza a já bych třeba za kamerou naexpil jednu nebo více a pak bych udělal kdyby to, další, anebo kdo by třeba měl kdyby mě třeba dobil 50 hub na tenhle účet, tak bych mu dal třeba, já nevím, 2 ty postavičky s okamžitou platností, kdyby mě někdo dobil 50 hub, nebo mě dal ten kód s PaySafe kartou. Ale to je samozřejmě na vás, já to nechci vás nějak obírat, to je na vás, jak se svýma penězma naložíte, takže do toho já vám nebudu kecat. Jo, došla hospoda, tak ještě jen čekejte chvíli, doufám, že padne houbička. Nepadne. Tak nic. No, teda to bylo o těch postavičkách, co jsem tak chtěl všechno říct. Nebo to by měl třeba fakt na to, nějaký postavičky na natáčení, co by bylo, já nevím, třeba 80 plus nebo 100 plus, tak taky bych byl strašně moc vděčný. Zveřejnění, to je samozřejmě. A ještě třeba nějaká odměna. Ty soutěže, kdyby teda byly ty soutěže o ty postavičky, tak soutěže to by probíhaly tak, že třeba byste museli, já vím, že už to tak mělo hodně let's playerů známý, ale třeba nějakou tu básničku napsat do komentářů. A nebo dáte prostě like a napište do komentářů něco o těch, co si myslíte o těch videíkách, protože mě to strašně zajímá, co si o tom fakt myslíte. Zatím jsem neměl, myslím, žádný komentář. Zatím. Časem určitě bude. A teďkom jsou ještě k tomu právě zítra dostáváme vysvědčení a začínají 2měsíční prázdniny, takže bude videjko, myslím, každý den. Budu to asi dělat každý den, protože čím víc videí, tím větší šance, že se lidi na to víc podívá. Takže to tak asi udělám. No to by bylo ohledně té informačky. My si dáme už hlídku, prostě něco ty nemáme, budeme dělat a máme ještě k tomu zrcadlo. No, tak já teda doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, pište do komentářů teda, jestli chcete tu soutěž o postavy. No a já se teda s váma loučím a čau.